Sejro lidi, já jsem Velký Kápl a dneska se budeme bavit o sousedech. Je to tak jako do rány, trošku by se dalo říct. Ale těhle ne, ty si vezme Lukefry. Sousedi se dělí na několik druhů. Hudebníci. Šest ráno, vsadím se, že teď vůbec nikomu nebude vadit, když začnu trénovat na saxofon. Kutilové. Šest ráno, nejlepší čas na práci s vrtačkou. Stěžovači. Dobrý den. Mohl byste prosím vás stlumit tu muziku? Sloni. Franto, pojď do kuchyně. Jasně, už jdu. Samozřejmě tohle nejsou všechny druhy sousedů, který můžete potkat. Oni totiž dokážou pořád vymýšlet rafinovanější a rafinovanější způsoby, jak nás štvá. Ty typy, co jsem vám teď představil, jsou vlastně jenom lidi, kteří žijou za těmahle stěnama. Kutily a hudebníky mám za touhle stěnou, slony pro změnu nahoře. Ale jedno jim musím uznat. Dokážou se fakt skvěle doplňovat. Začínají hned ráno. Je čas vstávat. Jakmile přijdu ze školy a chci natočit nějaký video, dává se do pohybu další byt. Sejro lidi, já jsem Velký Kápo a... Do hajzlu. A vrcholí to večer. No ale tohle už si fakt dělají srandu. Člověk by řekl, že když vás dělí fakt silná stěna, tak nebude nic slyšet. A ono je to bohužel slyšet víc, jak kdyby tam žádná stěna nebyla. Postupem času jsem vlastně začal vymýšlet teorie, proč je ta hudba ve vedlejším bytě tak nahlas. A přišel jsem na dvě možnosti. Buď je absolutně celá sousedovice rodina nahluchlá a všichni jako na potvoru poslouchají heavy metal, nebo strašně nahlas souložej a nechtějí, abych já je slyšel. Tak co, vlítnem na to? Tak jo, ale ať nás neslyšejí rodiče. Jak myslíš? Ale nemyslete si, vracím jim to stejnou měrou. Jo, tak vy na mě takhle. No jen počkejte. Pobude rukovat hluboko zakopat pod zem, ten pod zem. Jo, miluju svoje sousedy. A oni milujou mě. Jak jste si asi z mých videí všimli, já jsem hodně asociální člověk. Což v našem sousedském soužití znamená hlavně to, že já třeba do školy odcházím po tom, co neslyším na schodech žádný kroky. Já si fakt po ránu nechci na schodech s nikým povídat. Pořád je to ale dobrý, protože než jsme se nastěhovali sem do tohohle bytu, tak jsme bydleli v paneláku s výtahem. A to byl teprve Mordor. Dobrý den, jedete taky? Ne, dobrý, já se projdu. Jo, když nesnášíte lidi, zlepšíte si kondičku. Vřele doporučuju. Ale abych tady jenom nenadával na ostatní, ani já nejsem ideální typ souseda. Už jenom proto, že jsem youtuber a třeba v 10 ráno tady vyřvávám něco, co potřebuju do videa. A když natáčím video, tak mluvím docela nahlas. Tohle byl teroristický útok. Ne, neberte nůž do ruky. Ne, prosím, ne. Ona mi očarovala krávy. Tak si o vás asi sousedi musí trošku myslet, že jste psychopati. Když už se dám s nějakým sousedem do řeči, tak si občas všímám, že to, co on říká, úplně nekoresponduje s tím, co by mi doopravdy říct chtěl. Tady máte pár příkladů. Jo, tak to vy jste koupil ten byt po starý Novákový. No to víte, ta byla skvělá, ta se vždycky starala o zahrádku. Teď se o tu zahrádku budeš starat ty. No víte, se sousedama jsme přemýšleli, že bychom ty dveře rovnou odmontovali. Idiote, musíš ty dveře zamykat. Zrovna vydírám, mám to vzít i u vás pak? Čekám, že mi příští týden na patře vytřeš ty. Ale na druhou stranu, i sousedi můžou být super. Třeba naše bývalá sousedka, to je fakt úžasná ženská. Například, když jsem jí měl něco jít odníst, nebo jsem jí měl jít pomoct počítačem, a počítal jsem s tím, že se vrátím třeba za 5 minut, nikdy jsem se nevrátil za 5 minut, většinou jsem se vrátil třeba za hodinu. No co, skvěle se s ní kecalo. Ale vyprávěním o naší bývalý sousedce bych to asi ukončil. Dolů do komentáře mi napište, jaký vztahy máte se svýma sousedama vy. Samozřejmě se nezapomeňte kouknout na moje sociální sítě, které jsou dole v popisku videa. A já se s váma pro dnešek loučím a uvidíme se zase u dalšího pondělního videa. Čus!